Čau lidi, mám tady další díl, poslední, protože už máme jenom ložnici a tady to prostě doděláme někdy. A pak bude příběh, jupi, na to jsme se určitě všichni těšili. No, tak no. Tady zase bude černá a černá, to víte proč už 100%, protože jste viděli ty minulý díly. Tak. Kdybych to chtěla mít ve prostřed. Jak poznám prostředek lidi? Vždycky tak to místnost je asi nějak cca takhle. Asi tak tady. Já si nejsem jistá, to pak ještě když tak poupravím. Protože tady to bude růžový pokoj, takovej chudák manžel. Chudák manžel. Aman. Jo, že tady je prostředek cca. OK, beru, je mi to úplně jedno, ale prostě takhle asi bude cca ten prostředek, no. Neřeš, mi trošku začalo hrabat na maják. No. Co jim sem ještě teoreticky musíme dát? Tady ten velký, jako televizi samozřejmě. Oni tady netráví tak moc času, ale prostě to tady chci mít hezký, útulný hlavně, to je to slovo útulný, já úplně zapomněla. No, tady bude tady taky koberec, tady bude větší koberec, tady bude jako joštomilej. No, ale ono to je de facto jako všechno, jako oni nic jiného nepotřebujou. Maximálně ještě světlo, jo. Jo, světlo, to beru, jo. Světla beru, jo. Ale nic jiného jako nepotřebujou. To je všechno. Come on, prosím, nechte mě v tom. OK, neřešte, to je mé babička. Neřešte, ona se teď probudila, je prostě úplně. Musím říkat babička, prostě. Co na to říct? No. Klid. Nevšimněte si toho, prosím. Dobrý, tak a máme to hotový, celý i ten patro. Jupi. Tak, teď půjdem, teď vám představím ty panáčky. Možná, že jsem je už mám hotový. Jo, mám je hotový. Máma, táta, jedno dítě, druhé dítě a... Dítě ne, tady to dítě a tady to dítě. OK, tak počkej, tady to ne, tady to dítě. Dobré, no tak takhle vypadá moje rodina, tady to ne. Tak takhle vypadá moje rodina. Doufám, že se vám líbí. Tak holky mají takový zvláštní oblečení, takže to neřešte, prosím. Já jim je hnedka změním, jo. Jen jsem teď chtěla nějaký roztomilý, tak jsem jim dala prostě tohle. Dobré, omlouvám se za zvuky. Divný. Dobré. Takže, jdeme na to. Toto je Andělka. Počkej, já si to budu psát, abych na to nezapomněla. Jo. Dobré, jsem zpátky. Já jsem si musela vzít papír. Dobrý, takže Andělka. Tady to je Andělka. Andělka, je jí 8 let. Teda, ty vole, já jsem taky 8 let. Je tady ta Andělka a je 5 let. Toto je Aneška, jako Anna, že jo? Anna prostě. A je jí 4. Tady to je starší ségra, nejstarší Domy. Dokonce ono se jmenuje Dominy, jo? Křestním. A je jí 10. Tady to je táta. Jmenuje se Lukáš. A je mu 35. 35.
tady to je máma Iva a ty je 34. Dobrý, no, tak tady to je celá rodina a asi to tady ještě dodělám, dohezčím a příští už to nebude díl, ale pak už to bude příběh. Doufám, že se na ten příběh těšíte, protože já docela, jo. Uvidíme poznatek. A ještě tady to musíme dodělat, sem dáme tady to a ještě tam dáme tady to a ještě tam dáme jednou tady to. Tak a tady prostě bude nějaký posezení, to doděláme se mimo kameru. 2, 3, nebo já to dodělám tady, aby to nebylo zvláštní, že prostě dodělávám mimo kameru. Tak, to je všechno reálně, ještě sem hodím nějaký grill. Ještě jim sem dám bazánek. Takový doplňky. A ještě jim tam, hej, co je? Ještě jim tam dám... No, to je všechno, už jim tady dám jenom grill. Tak a toto je všechno. Vybavování domu. Tady končí naše velká 6dílná série Vybavuju dům pro příběh. Takže ahoj!